Dobrý den, můžu se vás zeptat, z jakých médií jste? Já jsem z iDNESu a já se omlouvám vzhledem jako ze své pozice, úplně bych nerad odpovídal. No, mě by totiž zajímalo, že Jana Bobošíková otevřela, nebo dámy otevřely téma o svobodu řeči v médiích. Vlastně, řekněme si na rovinu, je to spíš asi téma, o kterým byste možná měli taky debatovat. Že by možná tady měla být debata jako oboustranná o tom. Jo. Jak cítíte třeba... Souhlasím, ale... Přesto ze své pozice kameramana nemůžu úplně ovlivnit, co třeba kdo napíše nebo sdělí ve sdělovacích prostředcích. Já jsem ten, který to zaznamenal. Jasně. A co myslíte, když vidíte teď alternativní média, asi možná taky sledujete nějaký influencery nebo díváte se na ta nová média na internetu, myslíte si, že do budoucna budou mít stále větší vliv a mainstreamová budou spíš zanikat? Třeba Čestmír Strakatý, že odešel vlastně z Reflexu, z X prostoru, udělal si svůj projekt, tak a ten docela funguje. Myslíte si, že tohle to bude cesta do budoucna médií, že si třeba uděláte jednoho dne nějaký svůj projekt? Možné, že každý si najde svou platformu, kterou bude prostě upřednostňovat. Ty média se nějak vyváží, ale samozřejmě pro tradiční média asi ten prostor ubývat nebude, takže to je prostě televize, online média. Čili po momentě, kdy vlastně máme různá média, různě názorová média, tak vlastně lidé si potom najdou, co potřebují, vyváží si to sami. Dá se to tak říct svým způsobem? Je dobré vyvážit si to sám, ale zároveň se na tou věcí nějak komplexně zamyslet, kde třeba je ta pravda, nedávat ani na jednu, na druhou stranu. Prostě přemýšlet nad těma věcma, to je nejdůležitější. A teď je třeba zavedený nový úřad pana Foltýna pro tu cenzuru. Myslíte si, že to bylo nutné? Že to není, spíš nezhoršuje situaci? K tomu moc nevím, bohužel, na to nemám názor. Neřešili jste to nějak třeba v redakci? Ne. Nebo jako téma? Já jsem externista, já jako v redakci. Rozumím. Nevím, jak to funguje. Rozumím. Vy sám se to nějak neřešil? Nezaregistroval. Jasně. Tak jo, tak díky. Mějte moc. Se. Taky.